Sledujete další díl magazínu Jak se žije v Olomouci. Při putování po olomouckých městských částech jsme se tentokrát zastavili v Hejčíně. První zmínka o Hejčíně byla zaznamenána už v 11. století. K Olomouci se připojil v roce 1919. Srdcem Hejčína je Mrštíkovo náměstí a jednou z dominant je kostel svatého Cyrila a Metoděje. V Hejčíně sídlí známé gymnázium a nově postavená základní škola profesora Vejdovského, která patří mezi nejmodernější vzdělávací centra pro slabozraké děti v kraji. V současnosti zažívá Hejčín významný stavební rozvoj a navyšuje se mu počet obyvatel. S rozvojem souvisí také plánování investičních akcí. V Hejčíně se v minulém období komise místní části soustředila především na drobné a dílčí projekty. Z těch drobných bych zmínil například výstavbu přechodu přes ulici Tomkova nebo částečné úpravy ve vnitrobloku Ladova a potom z prostředků komise drobné úpravy chodníků, štěrkování různých cest a pěšinek. Určitě bych z těch minulých investovaných prostředků rád zmínil investice do přemostění Mlýnského potoka, ať už se jednalo o lávku nebo o přemostění, a v současné době také byla rozběhnuta poměrně i finančně náročná investiční akce zhruba za 10 milionů korun, a to je kompletní rekonstrukce ulicí Pešinová zde v Hejčíně, kde se zaměříme nejenom na modernizaci a obnovu vodovodu a kanalizací, ale tato ulice, která by měla být dokončena v letní měsících letošního roku, dostane také kompletně nový povrch, chodníky a rovněž novou veřejnou zeleň. Potom nás čeká rekonstrukce ulice Arenburgova. Zatím je to v přípravě, ale pokud vše půjde tak, jak má jít, tak by stavba měla být zahájena v tomto roce ještě, ale spíš bych to viděl na ten rok 2019 a ona v podstatě nic neuteče. Hlavně, aby se to realizovalo, je to v plánu investic. Potom další velká akce, která nás čeká, teď je taky ve fázi přípravy, tak je to rekonstrukce ulice Dolní Hejčínská a k tomu navazující ulička Štolbova plus částečné úpravy ve spodní části Mrštíkova náměstí. A určitě důležitým tématem, které rezonuje v této městské části, je také řešení náhrady za zrušený přechod na ulici Pražská, který právě překonával frekventovanou komunikaci spojující centrum města s obchodním domem Globus. Jedním z velkých plánů komise městské části Olomouc Hejčín pro další období je snaha o zachování průchodnosti tratě pod bývalou lávkou na Nové ulici. Ta lávka neleží přímo ve správním obvodu městské komise části Hejčín, je to na Nové ulici, ale pro občany Hejčína, ale i další čtvrtě je to mimořádně důležitá spojnice, proto bychom se rádi zasadili, aby zůstala zachovaná. Co se týče lávky v Hejčíně přes železniční trať, kterou jsme museli z definitivní platnosti uzavřít a v podstatě během několika málo okamžiků bude i snesena a zcela odstraněna, tak faktem je, že tato lávka, nebo tuto lávku jsme již, řekněme, v havarijním stavu převzali od minulého vedení. Pokusili jsme se prodloužit co nejvíce její životnost, tak abychom připravili vlastně půdu pro jednání o jejím potenciálním nahrazení. Ukázalo se, že tu lávku restaurovat do nějaké užitné podoby by bylo téměř nereálné, protože by musela splňovat aktuální podmínky, a to bezbariérový přístup a podobně, takže ty náklady by byly opravdu mimořádné. Vypadalo to jednu chvíli, že se nám nepodaří dojednat nějakou smysluplnou náhradu, nicméně ukázalo se, že naše jednání přece jenom vedla k nějakému konečnému výsledku v podobě jednání se správou železniční dopravní cesty, která přišla s návrhem mimoúrodňového křížení, kdy by byl vybudován podchod pod stávající trati. V tuto chvíli jsou v jednání majetkoprávní otázky, protože ne všechny pozemky kolem trati patří městu, takže jednáme právě se správou železniční dopravní cesty o těch majetkových záležitostech a současně se připravuje studie, která by měla vlastně navrhnout podobu toho podchodu.
V konečném podobě pak tedy by tento podchod měl do 2 let vlastně být na místě stávající lávky a tak vlastně být zachována vlastně propojenost obou částí města. Jaké investiční akce plánují v městské části Hejčín, už víte. Od obrazovek ale neodcházejte, protože vás čeká soutěž a za chvíli ještě další díl, ve kterém se podíváme do městské části Droždín. Jestli jste pozorně sledovali náš pořad, nebude pro vás těžké odpovědět na otázku, ve kterém století byla zaznamenána první zmínka o Hejčíně. Odpovědi i se jménem a adresou posílejte na uvedené číslo, a to nejpozději do 3. dubna.